Tak mé jméno je Richard Beagle a na AVU učím dějiny architektury a pak takový zvláštní předmět, který se jmenuje morfologie měst. Celé se to dohromady jmenuje morfologie měst a architektury. A stalo se to vlastně tak, že jsme kdysi v povídání s Emilem Přikrylem, což byl tehdejší profesor školy architektury, přemýšleli, jak vlastně historickou architekturu architektům vysvětlit tak, aby to nebyly jenom mrtvé pojmy z čítanky, aby to nebyl řetězec slohů a dat, no prostě to, co člověk buď vytěsní, v lepším případě nebo v nejhorším případě z toho má noční můru. A vlastně jsme si říkali, nebo respektive Emil Přikryl říkal, že by bylo skvělé, kdyby se ta architektura mohla vykládat taková, jako kdyby byla současná a moderní, i když je třeba stará. Aby ten architektonický příběh, nebo příběhy, nebo vrstvy, nebo to dění nebylo zmrtvěno a popsáno, sklasifikováno jako sbírka brouků, ale aby člověk měl pocit, že je u toho. No a tak jsem se o to trošku začal snažit. Původně ten předmět se jmenoval pouze morfologie měst a učil Jiří Hrůza, což byl neuvěřitelný člověk, úžasný. Jeho doménou byl urbanismus a vlastně i díky němu jsem začal trošku se pokoušet o čtení měst. On napsal takovou velkou knihu Město Praha, která trošku ukazuje, jak o městě přemýšlel. A ten, když tedy vlastně potom opustil tu výuku na AVU, tak tam nechal po sobě tuhle prázdnou schránku, kterou já jsem si tak trošku posunul tím směrem architektury a vznikla z toho morfologie města architektury s tím, že v té první části se snažím představovat stavby, stavitele, ale vlastně je to tak, že mě hrozně baví to, že když se na ty jednotlivé historické stavby, ať je to katedrála nebo barokní kostel, nebo třeba Expo 58 daleko od nás, dívá historik umění, tak to začne, ať chce nebo nechce, trošku analyzovat, někdo škatulkovat, někdo dávat do kontextu. Architekt ne. Architekt, pokud je to architekt, tak to najednou vidí to, co je architektura o sobě. To znamená témata prostoru, struktury, pak třeba i toho jazyka architektury. A cílem je téhle části toho předmětu se v podstatě dostat k tomu, že my sice nemůžeme nikdy porozumět tomu a vědět, jak to gotičtí architekti mysleli, ale snad dokážeme sledovat témata, která promýšleli a bavit se s nimi, prožívat je, zažívat ty posuny, objevy nových technologií a nebo naopak nových témat, zjistit, že renesanční architektura vypadá logicky, ale vlastně jsou to z velké části jenom namalované fasády, že struktura byla v gotice, ale renesance uvažovala jinak intelektuálně a že to je dobrodružství, do kterého vstoupit opravdu můžeme. Takže takhle vlastně několika semestrů procházíme sice chronologicky dějiny architektury, ale zároveň to není žádný příběh, který má počátek a konec a vrcholy a pády. Je to kontinuum a to se neustále přelévá, proměňuje, témata se mění, akcentují se jiná. A každá ta doba měla své avantgardy, měla své třeba i konzervativnější pohledy, měla nadčasová témata. A když se do nich člověk kouká a zároveň zná architekturu své doby, tak je schopen podle mě udělat takový most, kdy přes to porozumění minulosti o něco lépe rozumí své současnosti a naopak skrz to, že sleduje vznik staveb a diskuze, které jsou současné, tak dokáže tu minulou architekturu vnímat zase jako současnou, protože ta minulost to je jenom sestava současností, které jsou naskládány za sebou a po sobě. Nejde ani tak o jména a o data, i když pár jmen a dat by člověk asi vidět měl, aby se nestratil, ale jde hlavně o to porozumět tomu, jaké téma ta stavba přináší, jestli je to stěna, struktura, prostor, jestli musím znát jazyk architektury, abych ji porozuměl, jestli je to intelektuální hra, anebo je to hra proporcí, která je nadčasová a o kterou se v podstatě pokoušeli architekti napříč staletími a generacemi. Druhé téma je město, morfologie města nebo čtení města. A já jsem tím měl asi začít, protože to je důvod, proč tady stojíme. Totiž architekturu, její dějiny, stavby si můžete poskládat, jak chcete. Můžete řadit chronologicky, můžete si dávat srovnávací fotografie, plány a najednou je z toho logický příběh, i když trošku konstruovaný. Ale město, to je úplně jiná liga. To je kontinuum, to je prostor, nejméně trojdimenzionální, ve kterém je všechno přes sebe a vedle sebe. Je to struktura plánů, které byly mnohdy započaty, nedokončeny, náhod a různých dějů, které jsou na ně vepsány. Už je nikdy nikdo nevypíšel, aby to město zmizelo z povrchu zemského. A najednou věci ožívají v úplně nečekaných souvislostech.
Čili je to taková vyšší architektonická vyšší dívčí, kdy my zároveň jsme natolik součástí toho příběhu, že z něj vystoupit nemůžeme, ale o to je to zábavnější. Takže čtení města a porozumění vrstvám je podle mě něco, co by každý architekt měl ovládat, měl by tím začínat, když vstupuje do organismu historického, ale i současného konec konců, co je na krajině a historického. Je historická stejně jako všechno kolem nás. Vlastně je to tak, že až teprve porozumění těmhle vrstvám člověk snad se dobere určitého nadhledu a pokory a třeba i odvahy, protože my ty vrstvy můžeme jedním velkým gestem proměnit, můžeme jakým způsobem transformovat, nebo je zachovat. Zachování je také čin. A to všechno se naštěstí v Praze dá studovat v terénu. To znamená, že to město, nad kterým teď stojíme, je exponátem, je rozevřenou knihou, která má potrhané některé stránky. Někde jsou díry, kaňky jsou tam a někde je to naopak krasopisné. A mám pocit, že člověk, když jim prochází, tak stejně pokaždé vidí něco jiného. Takže každý ten rok, každý ten semestr, přestože může mít podobné téma, město a porovnání různých metropolí, tak je jiný, protože my jsme jiní. A stejně jako my nejsme pokaždé stejní, tak i to město se každou naší návštěvou proměňuje. Takže cílem obou těch větví toho předmětu, té čtení architektury, porozumění architektuře, historickým tématům, a čtení města by měla být schopnost dialogu s místem, s vrstvami a tak trošku se sebou samým. Možná je to troufalé, ale mám pocit, že architektura jako rámec našich životů k tomu prostě vede.